Zdravím všechny příznivce filozofie Preppers a našeho kanálu z krásného parku tady ve Fotě u nás v Cork County a z krásného jarního počasí. Těm z vás, komu ještě nedopřálo jaro, sluníčko a kvítka a pupeny, tak vzkazuji, že my posíláme odsud už první záchvěvy jara. Tady od krásného rybníčku, který mám moc ráda, v létě tu kvetou lekníny. A nejvíc ráda mám ty nádherný starý stromy, co jsou za mnou. Protože takovýhle strom, ten už si pamatuje leccos a viděl hodně lidských životů a hodně věcí, které se udály. A pořád tu stojí a pořád bude svědek dalších událostí. Myslím si, že jsou ty stromy nádherný. Že tohle je takovej malej kousíček klidu a míru, o kterých by se s váma ráda podělila. Popovídáme si ještě o dalších věcech, co jsou v tomto parku a budeme si povídat o sklenicích. Tohle je krásný příklad oranžérie, která se ve viktoriánské době používala na zazimování ovocných a hlavně citrusových stromů, citrónů, pomerančů a tak podobně. Tady vedle mě je nádherný příklad cikase. Roste to velice pomalu a má to pro mě takový nádech jako z cesty do pravěku. A tady vzadu je krásný durman. A zrovna tenhle ten durman letos ho ostříhali, takže letos bude mít násadu nových krásných větví a oranžově kvete. Každý rok se tady na něj chodím dívat. A překrásně voní. On je zrovna ten důvod, proč máme dva durmany v našem skleníku, i když to samozřejmě není k jídlu, protože je to jedovatý. Ale ta nádherná, sladká, těžká vůně těch obrovských květů dodává tomu skleníku takovej dojem, jako byste byli někde v tropech. Tady uprostřed je vidět krásný příklad araukárie. A zrovna tenhle ten exemplář je krásně rostlej, nemá zničený žádný větve, je opravdu pěkný, je vidět, že se o něj dobře starají. Jinak tady jsou obyčejný keře a není tu nic moc zvláštního. V těchto těch sklenicích můžete vidět krásný exempláře různých ibišku. Tohle je příklad krásný pelargonie, která je keříčková a není to jednoletka. Myslím si, že by tu mohlo být spousta i hezčích kytiček, ale my sem chodíme navštěvovat právě ten durman, který teďka sice moc nevypadá, ale natočíme vám ho později, až bude kvést. Nade mnou je krásný příklad viktoriánské střechy takového skleníku, která je složená z rovných tabulek. Přestože je složená z rovných tabulek, tak je krásná kopule do oblouku. Našli si způsob, jak to vyřešit. Ovšem je to strašně náročný na údržbu. Tady vidíte, že v nějakým takovým zjednodušeným způsobu byste si mohli tohle postavit sami. Stačí postavit základy a zdi a střechu udělat prosklenou. Tohle je krásný příklad viktoriánského skleničku, který byl částečně míněný podzem a částečně má zvednutý záhony. A jak vidíte, tak je tam jenom uzoučka a ulička, protože nepotřebujete víc v takovém skleníku. A je to jeden ze skleníků, který mě inspiroval k výrobě našeho skleníku. Další viktoriánský skleník, který byl velkou inspirací pro náš skleník. Nemáme takovýhle rovný střechy, nemáme to krytý sklem, ale líbí se mi, že tu jsou ty ostrůvky a že tu je využitý prostor. Na můj vkus by mohly být klidně ty uličky uší, protože když se tu postavím, mohlo by to být vlastně do pasu a uší ulička, protože pak máte větší prostor na pěstování.
Já vím, že tohle nebude asi úplně inspirativní pohled, ale tady dole je původní viktoriánský kotel, který vyhříval všechny ty skleníky, co tu vidíte. Je tu dokonce o tom napsaný pojednání a všechny ty skleníky, co tu vidíte, bohužel některý z nich jsou v dezolátním stavu a stále se ještě nenašel sponzor, který by jim pomohl tyhle ty skleníky spravit. A ty, co tu vidíte, ty viktoriánské skleníky, tak ty jsou dovezený z UK, mám takový pocit. A stálo to nehorázný peníze takhle vyspravit. Všechny ovšem byly vyhřívaný tímto kotlem a do těch skleníků pořídili z Walesu speciální desky, které jsou z břidlice, která je velice tmavá. A ta břidlice přes den se samozřejmě zahřeje slunečním zářením a až pozdě do noci to vlastně radiačně vyhřívá zpátky ten skleník zadarmo. To, co vidíte za mnou, tak to je pivoňka, věřte nebo nevěřte, Peonia lutea, a je to krásná žlutá varieta. Dokáže vyrůst až takhle veliká. Zajímalo by mě, jestli nám takhle vyrostou ty naše, co máme na zahrádce. Pěkná, že? Přivoním si za vás k nádherný magnolii. Tyhle ty stromy tady jsou snad ve všech barvách a provedeních, které existují. A všechny bzučej včeličkama a čmelákama. Přeju všem krásný Velikonoce, příjemný prožití svátků a příjemný užívání si všech zvyků, které dodržujete. Mějte se moc hezky.